Možná se ptáte, proč tady znova hoblujeme po trati CF Moto Gladiator X1000, když ta čtyřkolka už má nějaký 2 roky od své premiéry, jezdí všude hromada, je úspěšná, ale my si tady chceme něco říct o homologaci, protože teď máte možnost tu čtyřkolku koupit v homologaci L7E za super zvýhodněnou cenu. A my si řekneme, co ta homologace vlastně obnáší, protože to je takový trošku taková šedá zóna a není to občas úplně jasný. Konkrétně u tohohle litra to znamená několik málo věcí. Ta nejdůležitější jsou bílé značky. Tato homologace L7E znamená, že ta čtyřkolka splňuje Euro 5 a může jezdit na normálních bílých značkách po silnici, jezdíte klasicky na technickou kontrolu, není s tím žádný legislativní problém. Potom je tady další věc, to je omezení rychlosti. Ta čtyřkolka s touhletou homologací může jezdit 90 km/h, což je zase víc, než má ta traktorová homologace. A poslední věc, která už není úplně praktická, ale hlavně estetická, tak na té čtyřkolce svítějí tady ty celý ledkový pásky mezi těma světlama. Jo, když si toho všimnete potom na té traktorové, tak tam svítí vlastně jenom ty zadní světla a stejně je to vepředu u těch předních světel. Na té traktorové s těma žlutýma značkama tak svítí jenom ty základní ledky, ale nesvítí vám tady ta lištička uprostřed. Takže tolik k té homologaci. Jinak ještě si to pojďme zopakovat, aby jsme si řekli něco k čtyřkolce. Je to samozřejmě vlajková loď CF Mota v tuhletu chvíli. Je to čtyřkolka, kterou máte jenom v prodloužené verzi, to znamená se sedačkou pro spolujezdce a s prodlouženým rozvorem. Pod těma kapotama má litrový dvouválec, po případě si můžete pořídit tu menší 8 pade v té G3. A je to vidlicový motor, který dneska už můžu říct, že je osvědčený, funguje výborně. Klasická převodovka, variátor od CF Mota, plnohodnotná čtyřkolka. Ta mašina má dost výkonu, má v sérii naviják, jak jste mohli vidět, ovládá se parádně, je tam úplně nová generace posilovače řízení, který si můžete nastavovat v několika režimech a zároveň on se dokáže adaptovat na vaši rychlost. Má to krásnou palubní desku, můžete k tomu připojit mobil, je to prostě to top, co si můžete dneska pořídit. Jo, nic lepšího dneska není a je to čtyřkolka, která se vlastně výbavou a tím, co umí, přibližuje i vlastně těm luxusnějším motorkám třeba, nebo tomu, co máte v autě. Prostě je to maximum, co dneska v tom trhu dokážete dostat. Jo, tady vidíte ještě třeba tyhle ty krásné bedloky, to jsou kola, které zabraňují tomu, aby se vám svlíkla pneumatika. Vidíte tam ty skvělý tlumiče, co na tom jsou, takže ta čtyřkolka opravdu takhle, jak je, tak je naprosto na špičce toho, co si můžete pořídit. Tak na viděnou příště.